Já vás vítám v dnešní analýzy. My tady máme velmi důležitou situaci, absolutně aktuálně klíčovou, protože už vidíte, že máme před sebou rezistenční zónu a rezistenční stěnu bull flag patternu. Je to vlastně stejný pattern, jako jsme měli u Total 3, který jsme prorazili. Měli jsme tady krásnou bullish fázi, teď jsme se tady vrátili, tu byl boj, bojna, a opět se dostáváme přes tu rezistenci, kde budeme mít prostor tady a potom tam je další scénář, který nám přinese určitou fázi art season, kde jsme se vlastně v podstatě v takové menší nacházíme už teď. My se na všechno podíváme a připravíme, protože máme tady několik celkem důležitých věcí a to, jak se to bude odehrávat, protože to je pro nás teďka velmi důležité. Já si připomínám, že ono to je opravdu boj u té stěny, ja? protože vždycky z toho byla nějaká korekce, vždycky tam nebyly nějaké věci důležité, které už teďka tady z určitého úhlu pohledu máme. Jo, takže se na to podíváme, připravíme a díme, co čekává. Tak nějaký fundament, jenom co si dáme, nějaký ten důležitý. Já jsem mi hodně sdělal do naší největší české trading skupiny na Telegramu, můžete se připojit dokoliv zdarma, vidět, co nás na trhu čeká. Můžete obchodovat podle mě, získat buka videa a mnoho dalšího. Každopádně, BlackRock řekl ze svého názoru, Larry Fink to myslím prezentoval, že krypto nahradí mezinárodní měny. Vidíme zde mnoho velkých příležitostí a proto se o krypto čím dál více zajímáme. Já o no což je to perfektně bulí, to se říká někdo jako BlackRock, je to určitá reklama, ujišťujete ten trh v bulíš cestě z dlouhodobého pohledu, je to prostě super. A další věc, která je taková zajímavost, tak je vlastně, že my jsme aktuálně dosáhli čtyřletého úplného low se zájmem o Bitcoin. Jo, takže byl ten zájem menší třeba, než když jsme tady měli tu korekci z minulého bull marketu a jako ono se není čemu divit, protože podívejte se na ten trh, jak on vypadá, jo, prostě tady Bitcoin roste, mluví se o tom, Bitcoin jde to the moon, jo, takže tam je euforie, že jde to the moon a ne tady tento, to the moon, což se nám trošku odehrávalo tady. No a ten trh, prosím, jsme více než půl roku v korekci a to jsou takové pohyby, že jdeme ze 73, kdy to mělo opět hype, jdeme na 60, ze 70 zase tady někam na 60 a jedeme postupně v takové, nechci říkat sideways fázi, v takovém mírném sklonu, a tu prostě není o co se zajímat, jo? protože to drží ve se v podstatě jeden range už půl roku a nepřináší to nic nového. Takže já tento ve se negativní fundament jako chápu, proč je. Jo, ale důležité uvědomit si taky, proč. No a Trump říká, že jeho projekt začne prodávat tokeny v úterý 15.10. tedy zítra. Je to zajímavé, protože hodně lidí tam má spekulaci, že to bude nějaký zase pull, nebo že to bude úplně pump and dump, ale Trump má před volbama. Jako já by, já, já tomu tež moc nevěřím tady těm věcem, ale toto to vypadá celkem zajímavě, když to je vlastně před volbama a to neznamená, že po volbách to dumpnu, jo. Ale chápete, je to taky, je to taky zajímavé toto spouštět před volbama, ale proč ne, tak se udržet nějakou dobu. Důležité je znát ten právý čas na výstup. Tak, Bitcoin se dostal do té červené rezistence a k rezistenční stěně bruflek patternu. Proč je to boj? A proč to bude trošku Armageddon? My tady máme červenou rezistenční zónu a hned na ní máme tu rezistenční stěnu. Jo. a jako já jsem rád, když nám Bůh dá tu milost, že vlastně máme tu jednu rezistenci, tu si prorazíme, to support a někde je až taky, jo, pomalu, tu dumu, nebo je trošku nad náma. Ale tady, prosím pěkně, to je jak pro sardinku, jo, takže tu se to musí nějakým určitým způsobem prostě prorazit ideálně buď celé najednou, potvrdit si ideálně toto v support, nějak tam mít tu budí strukturu a pokračovat tady a potom toto samozřejmě prorazit, v sport a jedná Jo, To je prostě důležité. Bacha, jestli to bude nějaké SFP nebo odmítnutí nebo restruktura, protože tím pádem bychom to oddálili a jeli na tu čtyřhodinovou MU200, což ta situace je úplně super. Jo? My jsme se tady prorazili, navrátili, očuknuli jsme si to a fičeli jsme nahoru. A máme konečně ty bullish objemy, dámy a pánové. Máme tady na vrcholku konečně nějaké nové bullish objemy, které tady měly celkem absenci v disku těch vrcholků. Jo? Tu se prostě pohřešovaly objemy. Viděli jsme naposledy v minulosti. No, takže jsou pohřešovány už nějaký ten týden vždycky tady. A to je právě problém, že když jdeme do té rezistence a my tam nemáme nějaké ty objemy, ideálně, jo, koukejte, tady byl výstřel, objemy, šli jsme dolů a úplně to vymizelo, úplně tady ze zhora, jo, tu už prostě převládali ty bearish a Šli jsme do korekce. Tady úplně to samé, tu ani ty buliši nebyly. A teďka je tu máme. A my je potřebujeme udržet a evidovat je, protože my, když je tam nemáme, my nemáme sílu na to, to nějak, jako s nějakým zájmem trhu prorazit, nebo co tady chceme jako vymyslet, jo, chápeme. Takže toto je jedna velká výhoda aktuální situace, že tam ty objemy máme, to je to, co jsem říkal na začátku, že ta situace je trošku jiná, než tady byla vždycky. Ale samozřejmě, jako, toto jsou úrovně 72 000 a tak dále, teď jsme u 65 a 67 a samozřejmě je to v nějakém sklonu, takže je logické, že ty objemy tady, když už jsou, tak nasadnou dříve než tu, ale ono je strašně důležité, mít, i kdyby tu měl přijít průraz, byť to může se ještě nějaký ten pokles, když tu bude berit struktura, tak prosím vás zaměřit se potom na to, už si dáme update minimálně na Telegramu, kde to updateují, samozřejmě i video si potom dáme, tak toto prorazit, potvrdit sport, abychom mohli jet tady nahoru ideálně tady, tu máme rezistenci 69 900, dejme tomu 70 000, potom máme rezistenci 72 000 a potom samozřejmě all time high necelých 74 000. Takže tu je to prostě celkem jako náročné. Jo. Když si ten terk to dostane, tak tu pořád bude mít před sebou velmi těžký scénář, protože tu je několik těchto rezidencí hnedka lehce po sobě. A ten terk tam musí evidovat budeš objemy, musí mít platné potvrzení v support, protože podívejte se na tu 4-hodinovou MU200. Tady potvrdili jsme si v support, jeli jsme tu, máme v ní podporu, ale potom při jsme jenom propálili dolů bez testování a ono se velmi často potom stává, že bez toho testování to i proletíme jen tak nahoru. Jo, to je super, že v tom máme očuknutí, bullish strukturu, všechno, takže v tom můžeme očekávat podporu určitě a to samé musí být u těch rezistencí. Jo, ideální to očuknutí, jako kdybychom tuto půroční formaci prorazili bez toho, aniž bychom tam měli otestování, kdy na to čekáme více než půl roku a byl by tu jenom průstřel, tak je to jeden extrémně velký prostředník od trhu pana Bitcoinu. To je tam důležité, protože potom se může stát, že se to otočí je nějaký fake out a prostě potvrdím se zpátky v recenci, protože tam nemáme žádnou podporu. Tak, než se vrátíme k Bitcoinu a ještě něco ohledně SP, tak máme tady, to je to SP, co teďka jde nahoru. Prostě jsme si říkali včera na Telegramu, že potřebujeme vidět tady ten bullish pohyb, aby nám to podpořilo kryptotrh a jde to naprosto perfektně. Já jsem ti otevřel bullish a který Bitcoin jde úplně super, tahá celý trh, takže toto se vyplnilo úplně perfektně. Tak, ten total 3. My teďka se dostáváme zpátky na tu oblast. Minulé video bylo o tom, že tady máme už kritickou oblast. Je vlastně u Bitcoinu. K tomu se ještě vrátíme, protože to je pořád celkem velká hrozba. Má no pro ten total 3, teďka toto potvrdíme v support, tak máme tady volnou cestu až zde k této resistenční zóně. A toto jsou ty malinké budíš fáze alt kdy ty altcoiny střílí, dělají krásné pohyby. Není to samozřejmě, že nich 150% bez páky. Není to udělají v hodě 20, 30, 40 i 50 třeba. Na Telegramu máme stále krásné profity. V naší největší české trading skupině víte, jaké altcoiny chci obchodovat, co o nich očekávám za pohyb. Máte možnost i obchodovat případně podle mě. Máte možnost získat výukové videa, připojit se do chatu naší komunity a mnoho dalšího. Takže pokud chcete začít, je ideální se připojit do té největší české trading skupiny a na trhu vám <laughs> horko těžko něco potom Teče, je to skupina zdarma. Kdo samozřejmě neví, tak mám největší českou trading skupinu, která na Telegramu je naprosto zdarma. Je tam aktivita každý den, dávám tam každodenní analýzy na Bitcoinu. Alkony, které chci obchodovat, případný fundament, anebo můžete rovnou do VIP členství, které je na webu tradepolučkarskypr.cz, kde můžete obchodovat podle mě, učit se ode mě, mít hromadu bonusového obsahu, dostanete 11 výukových videí, zprávu rizik, money management, naše strategie a mnoho dalšího. Stejně tak máme i výukové kurzy, které se dělali několik měsíců, byly testovány na začátečnicích, je na ně aktuálně 100% pozitivní zpětná vazba, kurzy jsou udělané tak, aby i začátečníka posunuli na profesionální úroveň. Proto se tomu věnovala taková velká péče, taková velká příprava a proto je na to teď taková pozitivní zpětná vazba. Je to na čtyři nejdůležitější témata v tradingu. Jedno z toho je i technická analýza od úplných základů až po mistrovské kousky, které používám ke své analýze. A je to tam samozřejmě od úplných základů až po profesionalitu, aby už skladka nepotřeboval vůbec moji pomoc, mé analýzy. Tak, to je jedna fáze ACZ. My tady ještě máme W pattern, to jsme si taky ukazovali. A to je toto dvojité. Včko, což ono má buď pohyb, když tu resenci prorazíme, ideálně potvrdíme support a můžeme jít nahoru, když je vlastně konec toho, toho V. A tu je velmi důležitá oblast. Tady půl býry. Ale Tady máme i jednu resenci a nad ní hned máme další, jo, kterou máme tady respektovanou už z minulosti. Tady mm, krásný support, potom po té high hodnotě a tak dále. Takže tady potom i na tu oblasti můžete vidět, že tady máme volatilní průstředy, volatilní gap tady, tady potom dolů, zase tady nahoru, tady dolů. A on to je úplně perfektní, protože my když tu oblast porazíme a potvrdíme v support, tak tady nemáme téměř žádné zabrany a jedeme krásně tím bullish pohybem nahoru, je to perfektní pro bullish breakouty. A jako na tom Total 3 to vypadá jak kdyby mi z chlebu spadlo pár kousků, jo? že tady je 6%. Ale, já už jsem to říkal jednou, je to malý krok pro Total 3, ale velký krok pro naše bitcoinové peněženky a profily, protože tím, co ten trh si udělá tady 6%, tak ten jeden altcoin je tam udělat klidně 40%, úplně v pohodě. Takže to je důležité, stále. Ta hrozba. My se nesmíme prostě zafixovat zpátky po tu stěnu a potvrdit si v recenci. Nebo tady zažijeme jako celkem velký pokles. Jo. To je prostě stále otevřené, protože ideální bylo, kdybychom toto měli potvrzené v support i toto, což bychom byli daleko od toho a můžeme si tady poměřovat profity. No a u Bitcoinu je toto, že vlastně my tady máme pořád ten gap na úrovni 54 tisíc. A to jsme se bavili minule. Kdy očekávat bullish převrát, což bylo tady toto, a kdy případně očekávat ten bearish scénář, což by bylo průraz tady této oblasti, nějakých těch 59 tisíc. Protože tady potom máme pokles až někam zde, a já si nemyslím, že bychom se tady přiblížili, že už bychom nešli zaplnit ten gap. On se strašně rád zaplňuje, vždycky se zaplní, z 99,9% se zaplní vždycky. Můžete vidět ty mezery, jak se vždycky zaplňují, jsou tu pořád, pořád se zaplňují, je to prostě furt na tom trhu. Jo, takže je to prostě strašně otevřené téma. Jo. Tady gap, jo, zase. 59 tisíc, jdeme nahoru na nějakých 70 a jdeme si zaplnit gap zpátky. On byl dokonce někde úplně, mám pocit, nízko, někde, no nevím, někde jsme jeli ze 70 na úplný sporek, já nevím, to bylo, kudy kterému gapu to bylo, on to byl někde gap, já teďka vůbec nevidím, ale fakt, byli jsme úplně tady vysoko a chtěli jsme si ho zaplnit na úplně nějaké nízké hodnoty. A já jsem asi slepý, nebo já nevím, co mám za problém. Jo, takže to je nějaká ta hrozba, proč je i důležité podržet u Bitcoinu tady tuto čtyřinu M200 a naší kamarádku slečnu tady denní M200. Jo protože jak víme, já už to budu jenom přihrávat se z minulých videí, vždycky, když jdeme pod obě emy, je to prostě špatné. Je to špatné, doprovází to korekce, takže tady jsme byli opravdu na hraně, ale krásně podřeno, budeš obě je to super. Takže to je to, co nyní budu sledovat, na toto se nyní zaměřují. Samozřejmě více info a aktualizace kojiny, které chci obchodovat, ať už při růstu nebo při poklesu, budete mít na naší největší české telegramové skupině a máte tam potom možnost mít daleko více, více a více věcí. Tak, pokud chcete se každý den novou várku tady těchto analýz, kde očekávám, budeš breakout, na co čekám a tak dále, vlastně i ohledně celé situace na trhu, tak můžete být součást veřejné trénink skupiny, která je největší v Česku, je aktivní každý den v roce neustále. No a pokud se chcete naučit všechno od úplných základů, dostat výukové materiály, obchodovat podle mě, naučit se mé strategie, taktiky, správné postupování, tak můžete být součástí členství VIP Trader, kde obchodujete podle mě a dostanete 11 výukových videí. A poslední, ta úplně nejvíce věc. Připravovalo se několik měsíců čtyři výukové kurzy, které měly být speciální a první česku v tom, že začátečníka dostanou na profesionální úroveň. Proto, jakmile se vytvářely, tak se to i netestovalo na začátečnících, vylepšovalo se to a dávala se na to pořádná péče a pořádná píle a nebylo to dokončené dokavať, To nebylo všechno tip -top na 100%. A to právě primárně ze strany začátečníků, na kterých se to ty měsíce testovalo. Což mě všel ani k tomu, že zatím je na to pozitivní zpětná vazba a to mě naprosto těší, že to plní svůj účel a že to ty lidi posouvá tam, kam je to posouvá. A ze zpětné vazby je u lidí ten posun ještě větší, než jsem očekával. Což ty kurzy stojí pár tisíc korun, jenomže v těch pár tisíc korunách je to, že to ušetří člověku ztráty, čas, dá mu to neskutečné znalosti, které potom přitavíš v profity a to je ta cena těch pár tisíc, že člověk přestane ztrácet a naučí se nové věci, nové postupy z úplného začátečníka na profesionální úroveň. Je tam to řečeno až moc. A je to vlastně něco, co dokáže přeskočit několik let plné chyb a ztrát. Takto byly ty kurzy dělané s touto myšlenkou a jsou na čtyři nejdůležitější témata. včetně technické analýzy, aby člověk uměl rozumět těm grafům úplně, kompletně, perfektně na profi úrovni. Na našem webu ty kurzy můžete rozkliknout a přečíst si, co všechno poskytují. Děkuji za odkokání, vydáš do konce. My se vidíme v mojí veřejné trénink skupině na Telegramu, kde se na vás budu těšit a jste každý den informování o tom, co nás čeká a co nás nemine.